manažer hotelu Pod zeleným dubem, také propagátor Slezska a slezských tradic a pozor, rovněž rapper. Tak tím vším je Krištof Gavlíček, můj dnešní host ve studiu B. Ahoj, Krištofe. Ahoj. Já tě u nás vítám ve studiu. Ty jsi Polákem pracujícím v Česku, pracuješ ve Starém Bohumíně. Kdy ses ale poprvé dostal do Bohumína a hlavně tvoje první reakce? No, poprvé jsem se dostal do Bohumína asi stejně jako většina Poláků, to znamená, byl jsem na nádražích, když jsem cestoval do Prahy. Takže první dojem byl, máte krásné nádraží, vůči tomu, co máme v Polsku v větších městech. Potom určitě byl jsem v Bohumíně už několikrát, hlavně potom, když už se na dobré otevřely hranice a i ten starý hraniční přechod byl znova otevřen. Nad čím přemýšlí šéf tak velkého komplexu, jako je společenský dům, když třeba ráno jde do práce, anebo večer usíná? No, snažím se akorát nemyslet o ničem, protože toho je tak spousta, že to naprosto samo přijde. Určitě mám vždycky nachystaný nějaký plán, ale je tak, jak jsi zmínil, Národní dům je opravdu, to znamená Pod zeleným dubem je obrovská budova, to není jenom restaurace. Mnoho zaměstnaných lidí, mnoho věcí k udělání každého dne. Měl jsi možnost projít si tehdy ještě Národním domem, jak se dlouho jmenoval, před tou rekonstrukcí? Já třeba ano, a trochu mi to připomínalo ruino. No, viděl jsem jenom fotky. Tak určitě pamatoval jsem ještě časy, kdy dole byly obchody, a kde Poláci akorát jezdili po alkohol hlavně, takže to jsem pamatoval, ale upřímně řečeno, uprostřed jsem nebyl. Jaké byly tvé první dojmy? Protože mnozí bohumíňáci říkají, že dům Pod zeleným dubem má v sobě nějaké genus loci. Samozřejmě. Cítil jsem se velice šťastný, že můžu v tým zúčastnit. Určitě byla to veliká výzva pro mě, jak pro Adriana. Ale tak, jak říkáš, to genius loci, to, že je to opravdová secesní památka, ta vídeňský pereuka, jak se řekne polsky, způsobí tím, že musíme se o to starat všichni teď zvlášť my, jako provozovatele. Ty jsi zmínil Adriana Vovru ve své odpovědi. Adrian je vlastně šéfem hotelu Zámek v Chalupkách, což je asi 500 metrů od Starého Bohumína. Tudy vedla tvoje cesta právě na pracovní post sem do Českého Bohumína za hranici? No, je to trochu víc komplikované, ale můžeme tak říct. Jako pracoval jsem v zamečku, ovšem potom jsem se přestěhoval a když jsem se dozvěděl, že je taková možnost, aby pomoct Adrianovi při provozu Pod zeleným dubem, tak jsem se přestěhoval zpět. Odkud vlastně pocházíš? Pocházím z Žor, což je nějakých 35 kilometrů od Bohumína v Polsku, v polském Slezsku. Divák se možná povšimne poměrně dobré tvé češtiny. Jsi jeden z mála Poláků, kteří žijí v Polsku, dojíždějí sem a umí tak perfektně česky. Jak ses k té češtině vlastně vůbec dostal? A je to pro tebe obtížný jazyk? No, určitě perfektní neumím, co je slyšet asi. Ale jako jak jsem už zmínil, já nenarodil jsem se přímo u hranici a proto já jsem vůbec neznal česky až do asi 19. roku. Byl jsem na Erasmu v Opavě, co může znět vtipně, ale tak, byl jsem a potom jsem se naprosto učil, jo. Zapsal jsem se na studium, udělal jsem bakalář z české filologie na univerzitě v Opoli. Pověz mi, jak se Polák dostane k tomu, že bude studovat českou filologii a vlastně zároveň se také politologem? Mně akorát víc překvapuje to, že právě u hranicí lidé nemluví česky. Jo? Určitě kvůli tomu, že se obchoduje hodně, něco rozumí, ale pro mě je divné to, že Poláci nechtějí se učit česky, než to, že právě že já jsem se česky naučil. Je to jazyk, který, jak je vidět, je praktický, jeho nauka je pragmatická v tom slova smyslu, že lze ho dobře využít po studiách. Když jsem studoval politologie, tak taky jsem se zajímal historii Slezska a věcmi slezské identity, tak určitě je to zvazané. No, ty o sobě sám vlastně říkáš, že víc než Polákem si Slezanem, propaguješ tradice Slezska a také si svého času působil v takovém uskupení ve studentském projektu, který se jmenoval Lovci Fellerův, což jsou v překladu lovci nedostatku. Jaký byl váš cíl a proč to vlastně vzniklo? Ano, já se cítím obyvatel Polské republiky, ale moje etnická identita je Slezan, víc než Polák, řekněme.
O co šlo v tom projektu? Hlavně o to, a máme asi stejný problém v Polsku, jak vy v České republice, že média, ale nejenom média, stále pletou pojmy Slezsko, stejně jako Morava, jo? Ty historické pojmy neznají hranice, potom v předpovědích počasí, ale v nějakých informačních kanálech slyšíme blbosti v tom slova smyslu, že něco se konalo na severní Moravě, když bylo v Opavě, něco se skonalo ve Slezsku, když bylo v Częstochowie, což vůbec není Slezsko a nikdy Slezskem nebylo. Říkám o Częstochowie. Mají čeští Slezané a polští Slezané mnoho společného, co třeba taková gastronomie, protože to je částečně i tvůj obor aktuálně. Pokud jde o takovou mentální sféru, tak já myslím, že máme opravdu mnoho společného a věřím tomu, že máme k sobě blíž, než například já mám k Polákovi z východu, jo? Někde z Białego Stoku. Pokud jde o gastronomii, tak věc je trochu víc složitá, protože většina Slezska, které se dneska nachází v rámci Polské republiky, je to Slezsko-Pruské. A ty gastronomické vlivy jsou většinou z Pruska. Zatímco tady v Česku většinou ještě žijí ty vlivy rakouské, rakousko-uherské. Proto například my tady v polské části Slezska neznáme knedlíky. Aha, takhle je to. A my tady u nás zase třeba teď poznáváme klusky, ano, které třeba v Bohumíně nebyly zas až tak známé. Které nebyly v Bohumíně známé, ale když jsem byl v Dražďanách, tak jsem viděl tradiční jídlo, roláda, klusky a červené zelí. Ty právě teď působíš přímo na česko-polské hranici. Ten objekt se přímo nabízí třeba i česko-polské mezinárodní spolupráci, rozvoji těch slezských vztahů. Máte už něco v plánu, v mrku, ve vyhlídkách, že byste se mohli i tomuto věnovat, že byste spojovali to Slezsko na české a polské straně? Co můžu udělat teď, to dělám, to znamená, využívám moje kontakty z univerzity. V lednu máme už naplánované první odborný seminář sociologický a taky kulturovědecký a doufám, že toho bude více. Krištofe, ty si mužem mnoha tváří, pro mě tedy velice příjemným překvapením, že Krištof Gavlíček, přezdívka Kappa, je zároveň rapper. Jak ses k tomu dostal? No nevím, jak jsem se k tomu dostal, bylo to jako naturálně, už to pokračuje nějakých 10 let, tak není to nic nového. No ty jsi členem skupiny nebo kapely Pomalu, pokud vyslovuji správně. Jakému žánru se vlastně věnujete? O ježiš, to je těžké. V podstatě no, je to určitě hip-hop, ale pokud jde o tu chudební vrstvu, tak je to hlavně funk, vlivy jazzu, progresivního rocka, soul. No nelze jedno duše říct, co hrajeme. Já jsem byl zakladatel té kapely, hrajeme už v takovém obsazení už víc než těch 5 let, řekněme. Je nás možné slyšet určitě na koncertech, jezdíme po celém Slezsku. Minulý rok, nebo už 2 roky zpátky, byli jsme v polské edici X Factoru, kde docela úspěšně, řekněme. No, snažíme se hrát jak nejvíc, akorát teď jsme měli malou přestávku, každý z nás má rodiny, soukromý život, ale celý čas pokračujeme a chceme hrát jak nejvíc. Ty jsi takový skromný, že jste tam dopadli poměrně dobře v polském X-Faktoru. No u toho ještě zůstaňme, protože Eva Farna, kterou všichni znají jak v Polsku, tak v Česku, teď otázkou je, kde je větší hvězdou, ale v každém případě tam snad padla nabídka k spolupráci? Jo, no padla. Eva Farna říkala, že velice by chtěla s náma zahrát koncert. Dokonce i na to jevišti X-Faktoru zahráli jsme jednu písničku spolu. Určitě je to televize, za tím žádné konkrety nejsou, ale bylo to velice milé pro nás. Vás si mohou samozřejmě diváci, posluchači poslechnout na internetu a také máte poměrně nové CDčko, název Máme to. To je proto, že vznikalo dlouho, nebo čím si to vysvětlíte? Jo, konečně to máme, ano, to je přesně to, že měli jsme zaregistrovaných víc než 30 písniček, už hráli jsme koncerty několik let, ale stále nemohli jsme nakompletovat to CDčko, tak jsme rozhodli, že děláme to teď, už nečekáme na žádné velké sponsory, naprosto děláme to podle sebe tak, jak chceme.
My si dnes v rámci našeho rozhovoru na konci pustíme videoklip k písničce, která se jmenuje Technologie a je také na tomto albu. A hodně zajímavý je videoklip právě k tomuto songu. Pověz divákům, kde vznikal a proč právě tam. Videoklip vznikl v hotelu Zámek v Chalupkách. V oné době pracoval jsem v Chalupkách. Poprosil jsem Adriana, jestli můžeme využít prostory. No a myslím, že efekt je docela fajn. No a o čem je ta písnička? Písnička Technologie je o našich dnešních časech, o tom, jak technologie nami vedou, řekněme, jak dochází k tomu, že nemyslíme, protože všechno můžeme dosáhnout jednoduše mačknetem na nějaké tlačítko. Tak. Říká Krištof Gavlíček, manažer, rapér, no a také propagátor Slezska a slezských tradic, který byl mým dnešním hostem ve studiu B. Krištofe, děkuji za návštěvu a přeji hodně nejen hudebních úspěchů. Děkuji. A teď už ten slíbený klip. Technologie.